Number 33, Jakub Nekvato. First NHL goal for Jakub Nekvato. And he ties the game at one. Dámy a pánové, vážení posluchači, dobrý den. Vítejte u dalšího sportovního podcastu CNN Prima News. Čekají nás nabité týdny a měsíce, během kterých se uskuteční hned několik velkolepých akcí, na které se těší každý sportovní fanoušek na světě. Všechno odpálí světový šampionát v ledním hokeji, který začíná už v pátek, a právě ten bude hlavním tématem dnešního podcastu. Moje jméno je Jakub Burian a nikoho patrně nepřekvapí, že tady vítám i mého redakčního kolegu, bývalého hokejového experta deníku Sport, který dříve spolupracoval i se serverem NHL.com, Martina Tomajdese. Marťa, svítej. Ahoj, Kubo. Bylo to všechno správně, ten výčet? Bylo to krásný, mohl to ještě trošku víc načančat, ale jinak dobrý, si myslím. Děkuju. No a tentokrát tady vítám také ještě jednoho vzácného hosta, mistra české extraligy, bývalého hráče Jaroslavle, Calgary nebo Caroliny, majitele 113 reprezentačních startů v národním dresu, účastníka olympiády v Jižní Koreji, účastníka tří světových šampionátů a aktuálně kapitána pardubického Dynama Kubu Nakládala. Kubo, ahoj. Ahoj, hezký den. Tak i tady jsem to trefil všechno správně, nebo tam byla nějaká chyba? Zapněl si na světej pohár, ale dobrý. Jako. K tomu to se dostaneme, já jsem nechtěl všechno vyplácet hned na začátek. To měl trochu delší, doufám, že i na mě to máš nějakou... Kubo, když se ohledneme za tou tvojí kariérou, za těma číslama, co jsme teďka řekli, tak čeho ty osobně si v té kariéře vážíš nejvíc? Jo, taková těžká otázka na začátek. Nevím, nemám to tak jako, nebo asi jsem to nikdy neměl postavený, že bych si něčeho úplně vážil nejvíc. Stejně tak pro mě bylo úplně fantastický, že jsem se dostal do Ameriky, do Calgary. Olympiáda taky, neskutečný zážitek, ten světový pohár, bronz vlastně poslední z mistrovství světa. I s Pardubicema ten titul byl výborný, takže to je takový, každý má jako něco svýho a asi těžko říct, jako čeho si vážím nejvíc, nebo co mě úplně nejvíc utkalo v hlavě. My jsme se tady bavili před začátkem vysílání, možná si čekal nějakou jinou otázku, konkrétně na auto, tak můžeš prozradit, jakým vozem si přijel dneska do Prahy? Přijel jsem Audi Q8. Cesta v pohodě, bez problémů? Cesta v pohodě, byli jsme tady asi s manželkou za hodinku, takže cesta úplně pohoda. Marťa, stej naopak z pohledu sportovního novináře, hokejového experta. Jaký je tvůj pohled na tu kariéru Kuby Nakládala? Já teda musím ještě říct, že já jsem přijel tramvají teda. A taky cesta v pohodě? Ale jako nic moc, ale tak... Koja osmička to není, že? Na tuto otázku můžu být víc jako diplomat, můžu být upřímný. Každopádně můj pohled na kariéru, určitě kariéra vynikající, rozhodně víc než nadprůměrná. Mě teda z jednoho pohledu jako velkýho fanouška NHL samozřejmě trošku víc mrzí, že Kuba nemohl být v Americe o kousíček díl. Na druhou stranu rozumím tomu, že ty okolnosti jsou většinou všelijaký, ale ještě jsem si tak trošku dovzpomínal na moje časy dřívější práce na Deník Sport a dneska jsme to tam sledovali s klukama. Na ten tvůj výborný zážitek s tou hokejkou v oku, psal jsem o tom taky tehdy v Calgary, když jste hráli proti Pittsburghu. A to je asi něco, co třeba z té zámořské kariéry mi u Kuby utkalo nejvíc. Vím, že ty jsi tam měl 2 góly, 3 nahrávky, ale jinak samozřejmě reprezentace, paráda, poslední medaile, že jo, z mistrovství světa. To už taky něco znamená, na to už se teďka čeká, že jo? No, ty jo, jak je to dlouho? 9 let. 9 let. 9 let to bude. 2012, no. To letí. Konkrétně na ten moment s tou hokejkou, jak na to vzpomínáš? There, scary, oh boy. No, ty jo, teď samozřejmě usměně, ale nebyl mi úplně, úplně hej v tu chvíli. Vím, že jsem měl takový zvláštní pocity, vždycky jako člověk dostane, já nevím, pukem nebo bodíček, cokoliv a bolí ho to, tak se jako dobelhá na tu střídačku, ale tady jsem dostal a normálně jsem myslel, že se nejdřív vyzvracím na tom ledě, nevím proč zrovna, jako jaký spojitost, jako oko, asi šok. A samozřejmě jsem měl jako strach pak o to oko, protože to nebyla úplně taková malá ranka, ale za pepámu to bylo v pohodě, žádné následky nemám a pak víceméně už to byla taková jako spíš sranda, když jsem přijel domů nebo přijetěl z toho tripu a Kuba, v té době syn, mu byl 1,5 roku, tak ten se rozbrečel, když mě viděl, ale ne, že mu, že mu mě bylo líto, ale že spíš si myslel, že přišla nějaká příšera domů, že já jsem fakt vypadal jak Terminátor s tím okem, jsem to měl úplně zalitý krví a manželka ta taky jako se trošku vyděsila, ale dobrý, jako v pohodě, takže žádný následek, jak jsem říkal, to nezanechalo. A ono se k tomu vlastně jakoby říká takhle u těch zranění, že
cítil jsi jakoby rychle nějakou bolest nebo podobně, že jsem slyšel u těch větších ran, že třeba nejdřív dorazí ten adrenalin klidně až já nevím, o několik minut, třeba i o desítek později. Jak ty jsi to tam jakoby třeba? Jo, nejenom tady u toho zranění, ale řekl bych u všech snad zranění, co jsem měl, tak vždycky to je takovej ten jako šok, člověk tak nějak jako kontroluje, co všechno mu funguje, respektive nefunguje. A nějaká bolest jako to není, že by prostě v tu chvíli jsem, já nevím, vyskočil z kůže tou bolestí. Ale pak samozřejmě postupem času to přichází ta bolest a pak je to třeba nepříjemný. Ale u toho oka to nebylo ani úplně tak o bolesti, ale spíš když se prostě rejpneš do oka, se každému stalo a pak prostě ho nemůžeš otevřít a slzí ti, tak akorát o trošku jako ve větší míře to bylo, takže to bylo taky nepříjemné, že jsem prostě nemohl to oko jako otvírat a furt mě slzelo, furt jsem si ho tak jako... Spoluhráš, já jsem na tobě koukal taky, jak se na střídačku, ne? Nebo jo, jo, ty... Ty nebrečeli, ale... Až doma. Ty brečeli radostí, že jsem vypazeru. Takže dobrá kabina, klasicky. Ne, ale bylo to v pohodě, no, zaplať pánbu. No já jakožto Pardubák jsem strašně rád, že tady Kuba je, a to nejenom kvůli tomu, že si pamatuju ten titul z roku 2010. Ale já musím říct, že tady mám v paměti hlavně ty dva góly v NHL, dresu Flames, ty dvě neuvěřitelné bomby, tak jak často si na to ještě vlastně vzpomeneš, na ty, konkrétně na ty zápasy proti Bostonu a proti Minnesota. Jurki Jokipaka, one timer, Neklodl scores! First NHL goal for Jakub Neklodl, and he ties the game at one. Čas od času si na to vzpomenu. Nejvíc si na to vzpomenu, když mi to připomíná Honza Kolář, spoluhráč, tak ten jako v dobrý srandě vždycky říká, já úplně to vidím, jak zdal ty góly, já jsem to sledoval. Tak jako tak do mě samozřejmě rejpe, jako ze srandy. Ale měl jsem rád a určitě vzpomínám na tu první branku, byla to první branka v NHL, a taková až jako trapná bezprostřední radost u mě, když jsem tam skákal, jak kdyby mi bylo 15. To naopak, to vůbec nebylo trapný. takže to bylo takový, jako když jsem to podělal, tak takový jako až komický. A zas ten druhej gól, to taky jako nezapomenu, protože to snad bylo, si myslím, nevím, jestli ještě před Modrou jsem se napřáhl. A pamatuju si, že po tom gólu, když jel kolem naší střídačky Dubňák, brankář z Minnesota, tak se na mě koukal a takhle jako kroutil hlavou, že co to bylo za střelu. No, takže jsem se tak jako na ně usmál a seděl jsem tam dál, tak zase tak asi na to jako nikdy nezapomenu. No je pravda, že tam to asi o moc líp trefit nešlo, konkrétně proti Minnesota. To ne, no. To bylo přesně jako je ten gol, kdy třeba na tréninku trefím úplně ideální střela rána, ale ti to přesně ani o milimetr nikam jinam. A tak si vždycky řeknu dobrý, no. Tak zase na tréninku, zápase, tak další střela takováhle zase za půl roku. Tak uvidíme, jestli se ten trefím do zápasu nebo ne. Když se k tomu vrátíme obecně, tak jaký dojem na tebe nechalo to působení v Americe? Určitě jako vynikající a vzpomínám si, když jsem přiletěl na kemp, to je taky trošku taková sranda, jsem letěl na nováčkovský kemp v 27 letech, nebo kolik mi bylo, myslím si nějak 27, kde byly takový ty 18 až 20, dejme tomu, 21, a teď já 27 letej blbec tam přiletěl. Bez Instagramu. A samozřejmě se mi tam nechtělo vůbec, ale agent mi vysvětlil, že jako si udělám očko, u celé té organizace, tak jsem se tam vydal na ten týden. No, jako teď samozřejmě s nadsázkou, nebylo to úplně příjemné, když jsem si opravdu připadal jako hloupě v tolika letech mezi těma klukama, jak oni byli prostě mladí, nažavení, kde tam bojovali o to místo a tak. Ale tak jako splnil jsem svoje, ale když jsem poprvé vešel do Saddledome, tak do arény vlastně v Calgary, tak úplně si pamatuju, že jsem volal manželce a říkám, hele, tak tady normálně to na takovou atmosféru a tak to na toho člověka prostě dejchlo, že jsem mi říkal, tyjo, já mám úplně pocit, že tady prostě normálně fakt budu skákat po hlavě do těch střel a je mi to jedno. Že to má úplně jinou atmosféru prostě, než člověk byl jako zvyklej. A tak člověk tam vidí prostě ten neskutečný jako profesionalismus a že jsou opravdu dál. Nejenom jako tady ohledně, když se baví České ligy nebo Finska, Švédska, ale i TKHL, kde
hrajou výborní hráči, jsou tam prostě obrovský peníze, tak s tou Amerikou se to prostě nedá srovnat. Konkrétně teda potom, když jsi mluvil o tom, jak na tebe dechla ta atmosféra, když jsi tam poprvé vkročil, to bylo předpokládám bez diváků. Ano. A potom ta samotná realita zápasová, opravdu ta atmosféra je úplně ještě jinde než... No, tak to si trochu říct, že jsem měl až jako slzy v očích, ale tak jako v dobrým prostě, jaký to byl zážitek a že vlastně se mi splnil ten dětský sen, že jsem toho jako účastníkem a dokonce tam přiletěla mamka za mnou s bráchou, takže o to ještě pak bylo intenzivnější jako. Tak bylo to pěkný, no. bylo to krásný zážitek a jak jsem říkal, jsem moc rád, že jsem, byť to bylo jenom v Calgary 27 zápasů, tak už prostě mě nikdo nevezme nikdy, takže. A pak zase ten pohled na tu druhou stranu, kdy ty jsi vlastně šel z Calgary, že jo, z Kanady, kde to opravdu jako fičí do Caroliny, kde většinou ta divácká základna není tak strašně silná. To porovnání, je tam taky potom ten rozdíl opravdu tak velký? Je a... Tam to těžko se mi to jako hodnotí, nebo spíš budu takový víc jako kritický k tomu, k té Caroline, protože já jsem prostě chtěl po tom zážitku, jsem chtěl prostě zůstat v Americe. A byl jsem jako přesvědčený, že na to mám, že ty zápasy, co jsem pak odehrál v Calgary, takže byly dobrý i mě to jako naznačovali generální manažer s trenérem a tak různě. Takže já jsem byl přesvědčen, že podepíšu v Calgary. Tam bohužel to nedopadlo a ty jednání se furt tak jako táhly, až to vypadalo prostě, že to nemá jako smysl. Tak pak jsem říkal, že mi to je jedno, prostě jakýkoliv klub podepíšu, je mi to jedno, prostě chci zůstat a chci jako dokázat, že na to mám. No a tak jsem podepsal do té Caroliny, ale už to bylo od toho prvního příchodu na ten, do té organizace, už to bylo takový jako, necítil jsem se tam dobře. Ta parta byla špatná, musím říct, jako co se týče kluků, kdy, a ono se to tak nějak jako potom zpětně, když jsem se tam byl s klukama, tak se to jako říkalo, že tam byla prostě partička tady, tamhle, tamhle a já jsem tam seděl, nikdo se mnou nebavil, připadal jsem si tam jak pátý kolo uvozu, takže jsem se vůbec necítil jako dobře v tom týmu. Potom trenér, ten si myslím, že mě vůbec nechtěl ani, že mě si spíš jako podepsal a chtěl mě tam manažer, co vlastně v té době byl Ron Francis. A trenér byl takovej, ostatně o něm mluvil párkrát jako v nějakém rozhovoru Michal Jordan. Teď si můžu vzpomenout, oni ho pak vyhodili kvůli nějakým těm... Jo, byl Peters. Byl Peters, ano. Peters. A takže to nebyl jako úplně šálek mý kávy. Rozuměli jste se. A takže to bylo jako divný. Přiletěla za mnou manželka se synem a to žití prostě tam bylo jiný úplně. Calgary to bylo nádherné město, jako pro mě. Takový menší centrum, kde člověk vlastně všechno měl víceméně auto, jako samozřejmě potřeboval auto, ale byl schopný i bez auta fungovat. A ta Corona najednou byla taková, vlastně oni hrajou v roli a že to všechno bylo roztahaný, byť tam bylo jako pěkný počasí, ale prostě nějaký, já nevím, baráčky byly takhle prostě úplně mimo, někde u lesa, pak zase dál někde mimo u lesa. Když člověk chtěl někam, tak musel do nákupáku, který byl zase úplně jinde. A nebylo tam takový, jak jsme my Evropani zvyklí, náměstíčko a takový přesně. Takže jsme z toho nebyli jako úplně nějaký odvařený. A tak nějak, nevím, jak jsem tam byl dlouho, 2-3 měsíce, tak jsme se domluvili, že to je zbytečný trápení. Nehledě na to, že manželka byla těhotná v té době. Čekali jsme druhýho kluka. A už to bylo v takový jako moment, kdy opravdu to bylo za 5-12, že nemohla lítat, protože měla rizikový těhotenství. A já tím, že jsem vlastně ani nedostal moc příležitosti od toho trenéra a vůbec jsem tam dal nulová jako, nějaká jako podpora nebo šance, důvěra, tak jsem říkal, tyjo, teď já tady budu čekat, oni pošlou na farmu, teď co s manželkou, jako, aby to zase tady pendlovala, prostě, tak jsme se domluvili, že bude lepší, když se vrátíme do Evropy a nakonec, i přesto, že manželka třeba toho litovala jako vůči mně,
že říká, tyjo, teď jsi na to měl a mě to je líto, že jsi tam mohl být, prostě blablabla. Tak naopak já jsem jí zase vysvětlil, že jsem vlastně, že to bylo dobrý rozhodnutí, protože jsem pak byl opravdu moc, moc spokojený v té Jaroslavli, byli jsme tam 4 roky a byl tam super hokej, zázemí, všechno, takže já, tak jak se to jako vyvinulo všechno, tak nelitu vůbec ničeho. Dopadlo to dobře. Jo. No a byl tam někdy moment, kdy ještě byl ve hře návrat zpátky do Ameriky, potom v Rusku, nebo už vůbec? Ne, vím, že po té první sezóně s Robertem Spalinkou jsme se bavili a on se mě ptal, jestli náhodou bych se nechtěl vrátit. A já jsem říkal, že ne, že no, už v té době mě bylo, já nevím, 8, 29. A je to něco jiného, že ještě když máte 2 děti, tak už ty, to rozhodování a to chodit cestování jako říkal, je úplně... A já jsem takový typ jako možná trošku jiný než třeba většina těch sportovců, nebo třeba se jako mýlím, ale ten sport, ač ho jako miluju, ten hokej miloval jsem, tak pro mě i ta rodina je jako opravdu velmi důležitá. A zas na úkor, aby trpěla rodina a já si plnil nějaký sny, který jsem si i tak plnil a ne vždycky to bylo jednoduchý pro manželku, tak si myslím, že toho bylo jako dost a takhle to bylo takový jako vyrovnaný, že pořád hokej, ale i ta rodina netrpěla. Takže to byla taková no-go situace prostě, musel ses rozhodnout mezi hokejem a rodinou a ta rodina prostě věděla si, že je vždycky první. Přesně tak, ale nebylo to zase, nechci říct, že to bylo rozhodování mezi hokejem a rodinou, spíš to bylo takový jako příjemný skloubení a jak jsem říkal, já jsem byl opravdu spokojený v té Jaroslavě, hrál jsem tam jako super hokej, měli jsme super tým, cizinci, parta tam byla opravdu vynikající, zázemí, i přesto, že to bylo Rusko, tak opravdu tam nám nic nechybělo. A i když jako budu upřímný, tak třeba co se týče peněz, tak taky jsme si tam vydělali víc peněz, než kdybych vlastně bojoval někde o tu Ameriku. Tak všechny tady ty věci byly tak nějak jako v tu chvíli, jsem si říkal, dobrý, tak jako když bych se vracel do Ameriky, tak zase budu bojovat o něco. Člověk nebude mít rozhodně nic jistýho a budu bojovat kvůli čemu, jako kvůli svýmu egu, abych měl ne 30 zápasů, ale 60 nebo 100, tak ve finále k čemu to je jako. Čímž jako neříkám, že by si člověk neměl plnit sny, ale já jsem si víceméně ten sen splnil a pak už jsem spíš tak nějak jako přemýšlel víc jako rozumem, než... No. Marťas, když zůstaneme ještě u NHL, zajímá mě, ke komu bys Kubu nakládal a přirovnal ze současných nebo z bývalých backů NHL. Napadá ti někdo? Já jsem nad tím tak trošičku dumal, přemýšlel jsem nad tím i obecně. Nejdřív mě jako v první chvíli napadnul třeba Kevin Shattenkirk, ale nakonec jsem si vybral spíš třeba Erika Černáka, jestli ho znáš teďka z Tampa Bay slovenskýho backa. Taky vyhrál vlastně loni Stanley Cup, jako je trošičku si myslím takový podsaditější než ty, na druhou stranu je to hráč, který dokáže sbírat body a hrát hodně do těla, je takovej důrazný. Myslím si, že by to mohlo být trošičku jako podobný, nevím, co by na to řekne třeba Kuba nebo druhej Kuba, ale přišel mi takovej trošku podobný, no. Ne, máš pravdu, ale je pravda, že já jsem, když jsem koukal na ty 2 góly Kuby, tak mě okamžitě napadlo jméno Al MacInnis. Ale jenom taková legenda, jo. Taky hrál v Calgary, že jo, takže jako ten golf to je, já si to pustím si to znova, pustím si to znova, až přijdu domů, protože jsem se na něj díval, nebo si nic nalhával, jako to byla prostě raketa. Hronek, one more, score! Oh my god, what a bullet. Philip Hronek just sent a cannon. Ale aktuálně vlastně v NHL vidíme tu mladou českou krev, ale je to vlastně hodně, co se týče útočníků. Mezi backama tam tolik těch men nevidíme, napadají vlastně jména Filip Hronek, Libor Hájek, Kuba Zbořil. Tak proč podle vás ten export z Česka do Ameriky není, co se týče backů, větší? Já si myslím, že, nebo takhle, nebudem se tady pouštět jako do nějaký kritiky, ale za mě to tady jako se nedělá, co se týče obrany dobře v Čechách, že tady furt, možná teďka už je trošku jako, poslední dobou se to trošku změnilo, ale vím, že jako za mých relativně mladých let to byl úplně jako extrém, který tady je od dlouhou dobu, že obránce prostě odsala bránit, nesměl za modrou, nebo pomalu za modrou čáru, a nikdy se to jako nepodporovalo, když udělal chybu, tak okamžitě prostě problém. Obrovský problém a
dostal takovýho sprďáka, že už si pak fakt nedovolil jako tu kličku nebo jet do toho útoku. A tohle je jako za mě nejkrásnější případ, nebo příklad Švédsko a i to Finsko, jako kde oni dlouhodobě mají prostě úplně famózní obránce. A to Finsko se dotahuje, docela si myslím za poslední dobu dost, ale tam to prostě tak je, že když ten obránce nezaútočí nebo nepodpoří ten útok, tak naopak spíš dostane Világoš od trenéra, proč nepodpořil, proč tam nejel a proč si jenom veze nohy a zůstane na té modrý. Zase je to takový zvláštní, že jo? Protože přece jenom ještě před tebou byla taková ta generace, kde byli bratři Kaberlové, byl tam Jarda Špaček, Roman Hamrlík, Marek Židlický, to byli super elitní ofenzivní obránci a teďka vlastně kolik let my čekáme na to, kdy bude mít zase nějakého takového beka. Jakub Zbořil byl výborný vlastně v juniorkách, ale teď teprve nějak podobně se navyká. Já ještě docela věřím Filipu Královi, ten se mi taky moc líbil letos vlastně v Kometě. A Filip Hronek a vlastně jako to, co mají Švédi, přesně jak ty jsi zmiňoval, od všech těch Klingbergů, Ekman, Larssonů a Dálina, to prostě, ježišmarja, kdybychom měli jednoho takovýhle obránce, tak by to bylo super, nebo kde vlastně třeba se tohle to zadrhlo? Až... Nevím, je to taková těžká otázka. Jak jsi říkal o těch, že jo, Kabelkové, Hamrlík, Židla, tak zase to mně přijde, že ty většina z nich vlastně odešla ve velmi nízkém věku, no, mladým. Vlastně po Evropě, že jo? A tam je jako tak nějak jako rozvíjeli, ale nevím, já když to vezmu ze svých zkušenosti, tak vím, že s tím vždycky, a i já jsem se s tím setkal, že trenéři mě, samozřejmě jak který trenér, ale většina těch trenérů mě taky jako nadávali, že nejsem útočník, že kam jezdím, že nechce, abych útočil. A já jsem občas měl jako takový jako stavy, že jsem říkal, tyjo, co to tady je, že to nechápu. Když přece víš, že se vrátím, já jsem tu chybu neudělal. Kdybych ji udělal, tak chápu, že mě nedáš. Ale když víš, že se vrátím, tak ti může být jedno, že jezdím dopředu. A prostě ono to tak bylo. A myslím si, že kdyby tady s náma sedělo jako víc kluků obránců, tak by to potvrdilo. A to si myslím, že je pak rozdíl. No. A takhle si to vnímal už tenkrát, když jsi byl vlastně jakoby mladý, talentovaný, nebo to je až zpětně, když se bohlídneš? Ne, už tehdy jako mě to rozčilovalo a bylo to zase takový, že když člověk udělal chybu tady, tak opravdu pak pomalu ani nehrál. Takže to musí být hrozný zásah na to sebevědomí toho mladého kluka, ne? No právě, jakože v tomhle tom, a to si myslím teď, když se nebudeme jenom o té obraně, to si myslím, že je ten velký rozdíl oproti třeba té Americe, kde oni prostě, co se týče té mentální stránky, jsou tak silní, protože samozřejmě mají jako z čeho vybírat, ale protože víceméně oni taky dostanou jako sprďáka. Ale je to tam dělaný tak, že když vidějí, že ten kluk jako se snaží, že to zase jako nepřehání, no tak mu prostě nevyjde klička, no. Nebo tak udělá chybu jako. Spíš jako se snaží, aby ten kluk jako tvořil, prost. aby prostě se nebál hrát. Ale když se pak člověk bojí hrát, tak a to s tím jsem se i setkal, že kolikrát mě to pak jako trenér říkal, hele, mě je milejší, když uděláš tu chybu, ale vidím, že se snažíš, než když se budeš bát, tak jako k čemu pak tady seš, když se budeš bát. A to pak jako kolikrát i já jsem se jako bál, když jsem byl mladší a něco se mi náhodou nepovedlo, tak jsem dostal, opravdu mě tak seřval trenér a pomalu jsem se bál, abych druhý zápas neseděl někde na bydle, jenom kvůli jedné chybě. Tak to jsou takové věci, které si myslím pak jako jsou znát hodně. No? To je jasný, to je v každý práci stejný. Že? Prostě tak. A třeba když, to je dobrý příklad, to jsme se bali. Já teď se vůbec nechci jako bavit o něm, že on je úplně mimo jako ten kluk, Karlsson. Erik Karlsson. Ale to vím, že nám povídal Milan Michálek, když s ním hrál v Otavě, že je prostě neuvěřitelný, jaký on má sebevědomí a jak to má nastavení v té hlavě. Že on byl poslední hráč na modrý, udělal kličku při zápase, nevyšla mu, odjeli, dali góla. Tak většina kluků, nebo už to vidím tady jako v Čechách, tak by se z toho složili. On čel za pár střídání, zase stejná situace. Šel do té kličky, úplně stejný. Ale vyšlo mu to a dal góla. A nikdo už se nepozastoval nad tím, že udělal tu chybu. Prostě... Kdyby jako u tohohle zajímalo jenom takováhle situace, když jel třeba Erik Karlsson, že kapitán nebo prostě hvězda, nejlíp placený hráč týmu a udělá to třeba přesně, jak ty říkáš, já nevím, třikrát za zápas, jestli za ním pak prostě nějaký Milan Michálek nebo kdokoliv jiný třeba parťák přijde a řekne, hele, jako nechceš si to už rozmyslet pro příště, nebo tohle si prostě jako vlastně nemůže vůbec dovolit takovýhle hvězdě. On to asi ví sám, že jo? On to, no, dovolit, on to asi
No, to je taky otázka, jako jestli to ví sám, protože znám jako super, super výborný hráče, co prostě jsou nesoudní v tomhle tom. No tak před týdnem vymíchal na modrý třikrát tam a zpátky Phila Kessla, že jo? Jestli si to ví. No, samozřejmě. Ale jako hele, hvězda, nehvězda, pak v té kabině víceméně všichni jsou si rovní. Samozřejmě vždycky najde se jako pak taková ta hvězda v takovým tom neúplně dobrým setle, kdy se tak chová a člověk mu něco řekne a on se urazí nebo tam začne něj řvát. Ale ve většině případech to je takový, že jako aspoň já jsem se s tím setkal, že pak můžeš říct víceméně, co chceš. A, to v pohodě. A i kdyby, tak si tak třeba rybneš, zasměje se tomu a je to v pohodě. No. No, kromě jako já bych mu to neřekl teda. Měl bys s tím problém? Tak kdyby jsme spolu hráli v jednom týmu a znali se, tak pak jako bych s tím neměl problém, ale takhle jako, že bychom úplně nebyli nějaký největší kámoši, tak asi mám takový dost velký respekt tomu, co on umí, že... Nebo jako protihráč, prosím tě, už to nedělej. Bych mu spíš říkal, prosím tě, nedělej to, protože já vypadám jako úplně idiot. Tak už to víckrát nedělej. To bylo jak s tím Dubníkem, jak na tebe krutil tou hlavou, přesně tak. Třetí mač finální série. Lev proti Metalurga z Magnitogorska. Sekač šajbou. Obecnáte gol! Šot mače odkryt! Kromě NHL, ty jsi strávil spoustu let i v KHL, působil jsi ve Spartaku Moskva, Vlvu Praha, v Jaroslavli, tak mě zajímá ten rozdíl ve stylu hokeje. KHL, NHL, je to velký problém pro hráče přepnout z Ameriky na Rusko, nebo to jako nehraje takovou velkou roli v tom výkonu? Určitě si člověk jako zvyká, stejně tak jako pro mě bych řekl bylo, zabral mě to jako nějakou dobu si zvyknout, když jsem teďka přecházel z Ruska do Pardubic. Ale jako ten hokej jako takovej se nedá podle mě vůbec srovnávat. Je to úplně, prostě NHL pro mě je úplně jako jinde. Ať už tou rychlostí, samozřejmě je to daný i tím, že to hřiště je menší, ale i v KHL už hodně týmů začíná zmenšovat ty hřiště na stejné rozměry, jak je v NHL, ale je to prostě, ta atmosféra dělá hodně, no, taky. Jak jsme se bavili prostě o těch stadionech, tak už jenom takový prostě ta atmosféra, co jde z těch stadionů, plus tam je 20 000 lidí. V KHL třeba v Petrohradu je výborná atmosféra, to je taková jako světlejší výjimka, nebo možná se najde ještě 4-5 týmů, ale jinak pak přijedeš do Čerepovce, kde jsou 3 000 a takovýhle, takže to je prostě úplně něco jiného. No. A co se týče přímo jako toho hokeje, toho levelu, tak ty hráči jsou, v Rusku jsou taky vynikající hráči, neskutečně šikovní, ale přijde mi, že prostě ta Amerika je stejně o level výš. Že tam jsou tak jako, nebo aspoň mě to přišlo, když jsem tam byl, tak vyčúraný, ale jako v dobrým, že já jsem prostě si myslel, že nemá kam nahrát, že jsem mu zakryl všechno a on prostě si najde vždycky nějakou jako jinou cestu a udělá z tebe blbce jako pomalu, když to přežil na tom ledě, že v KHL jsem si tak jako hrál na pohodičku, mně pak přišlo a v té NHL s každý zápas jsem prostě do toho šel úplně na maximum a fakt jsem jako skmital, abych neudělal chybičku nebo něco, protože tam mně přijde, že stačí jedna malá chybička a oni to hnedka potrstají. No. Je to, za mě to je jako velký rozdíl. Ty jsi nakousnul tu atmosféru, ale ty jsi zažil i to památné finále vlastně KHL před 7 lety, Lev versus Magnitogorsk. A pro mě osobně to byl vlastně jeden z vůbec největších hokejových fanoušků, protože ta finálová série, tam chodilo 17 000 lidí do O2 Areny. Jak na to vzpomínáš ještě takhle zpětně? Jako výborně, to bylo taky nádherný, ani jsem to vlastně neříkal na začátku, ale taky jako moc takový hezký okamžik v té kariéře. Trošku kaňka jako pro mě, že nebyl jsem úplně jako v takové té pozici, že bych hrál jako hodně, spíš jsem byl většinou tak nějak jako sedmý back, a takže jsem tolik nehrál, což taky jako pak člověk trošku vnímá jinak, že ho to tak jako nepohltí, ale jinak ta atmosféra byla vynikající. Vím, že jsme to srovnávali s klukama, když byl mistr světa v Praze. Přesně, to mě taky napadlo. A těžko říct, co vlastně, kde ta atmosféra byla lepší, ale musím říct, že za toho Lva, jak vlastně se snažili udělat to bílý peklo, kdy měli všichni bílý trička na sobě a fakt skákal celý stadion, i nahoře na ochozu skákali lidi,
tak to bylo úplně, teď o tom mluvím a jde mi husí kůže. To je ta klimatizace možná. Ale fakt to bylo úplně jako, řekl bych určitě s tou Prahou nejlepší atmosféra, co jsem jako takhle zažil. No, mně se okamžitě vybaví úplně ten šestý zápas, kdy Nathan Oistrik vlastně rozhodoval to v tom prodloužení a samozřejmě ta hlas padne. Tak Martě, jak ty vzpomínáš na tu éru vlastně Lva? Úplně stejně, já samozřejmě jsem takovej KHL skeptik trošku a na celý ten program toho Lva jsem nahlížel z začátku, tak jako moc se mi to nelíbilo, ale ve finále se mi strašně líbila ta parta, jaká tam vznikla, ten tým, jaký se tam vlastně podařil udělat. A třeba to, nevím, NHL jsem viděl, mistrovství si to v Praze jsem viděl a tohle pro mě přesně asi je úplně nejvíc, co jsem kdy zažil. A to jsem seděl úplně pod stropem, ale ono to bylo i trošku možná tím, že český tým proti tomu ruskýmu, takže ty Češi fandili jakože prostě Česko-Rusko, jo. Ale já doteď si to pamatuju, ty góly, Martin Šefc tam dával, že jo, tuším, že v 6. nebo 7. to byly prostě neuvěřitelný zážitky a doteď mám třeba ještě v hlavě tu písničku, která padala vždycky, když dále v dole, že jo, takový to disco. Mám to někde, nebudu říkat, že to mám střežení kompletně, se ale taky si pamatuju písničku, to bylo výborné. To je prostě, doteď, když to slyším, tak mám prostě takovou jako radost, jo, to bylo skvělý, fantastický. Tu kariéru v KHL si zakončil v Jaroslavli a tam si hodně bojoval, nebo hodně bojoval. Je známý, že se tam bojoval s tím vedením klubu ohledně toho, aby tě pouštěli na represrazy. Je to tak? No, ale neřekl bych, že to byly jako boje. Spíš to bylo prostě takový, že oni si nepřáli. Potom byla vlastně olympiáda 2018, tak to jasný, tam jako nebyly žádný problémy, ale už po té olympiádě už to tak jako brali, protože nebylo to jako se mnou, bylo to s Petrem Kontilou, co tam byl, Stefan Kronval, všichni lesty, tak vlastně nechtěli, aby jsme jezdili na ty srazy, neměli problém s mistrovstvím a tak, ale oni to brali, že vždyť jako jste dávno vyzkoušený, máš, já nevím, přes to zápasu v nároďáku, proč tam budeš jezdit, když se můžeš zranit za prvý, a za druhý už jako jsme nebyli ty 24-letý, takže to bylo i z toho hlediska, že aspoň můžeme si třeba trošku odpočnout, potrénovat zase trošku doplnit tu fyzičku, takže z toho hlediska, no. Ale nebyly to vyloženě nějaký boje. Vím, že jsem se tehdy s generálním manažerem v té Jaroslavli s Lukinem domlouval, že jsme tak jako bartový obchod, že jsem mu řekl, tak mě pustají na tu akci, ale já pak zase na tu nepojedu. Tak jsme se tak jako domlouvali, ale ne, že by jako mě to vyhovovalo, ale už jsem pak taky jako začal se k tomu stavět trošku jinak, k tomu nároďáku, ač to pro mě byla vždycky obrovská jako čest a teď zrovna jsme se s manželkou bavili včera, protože jsem si psal s Matějem Blímlem a byl nadšený, gratuloval jsem mu, že udělal tu nominaci, tak byl jako nadšený a říkal, že už předtím, že by hlavně bude rád, když tam dostane, když vůbec jako tam odletí. A tak jsem mi říkal, tyjo, já úplně vidím sebe. Vlastně před těmi, já nevím, začínalo to 2011, kdy jsem tak jako už byl delší dobu jako v repre, kdy jsme jeli do Bratislavy, mistrovství světa a byl tam jako velice silný tým, tam byl pomalu každý jako z NHL v té době, ty hvězdy všechny, Židla, všichni hlesty, Jager, prostě opravdu byl výborný tým a já úplně jsem každý ten sraz prožíval a jak jsem prostě, mě bylo, já nevím, 21, byl jsem natěšený prostě, strašně jsem tam chtěl bejt a taky jsem říkal, je mi jedno, jestli si zahraju, samozřejmě bych si chtěl zahrát, ale kéž bych udělal prostě tu nominaci, že bych tam jako odjel s tím týmem, takže se mě to úplně jako vybavilo a tak jenom to říkám kvůli tomu, že opravdu to vždycky byl neskutečná čest a perfektní prostě si zahrát za ten nároďák, ale samozřejmě s postupem, jak člověku přibývají ty leta a že už jsem pak měl jako něco odehráno, tak nechci říct, že mě přišly pak ty turné zbytečný, ale říkal jsem si, určitě mají větší smysl pro ty mladý kluky a teď, když prostě opravdu toho mám plný brejle v té sezóně, plus mám tam rodinu, mám tam manželku, dvě děti, tak zase můžeme třeba nějaký trošku kvalitní čas trávit spolu, protože toho času opravdu, když se bavíme teďka o té KHL, není moc. Tak
potom radši jsem samozřejmě to využil tady tím způsobem. A za na druhou stranu i kolikrát to opravdu vyšlo, že jsem třeba byl zraněný nebo jsem měl nějaký jako šrámy takový lehčí a využil jsem to k tomu, abych to doléčil. No. Matějovi si něco poradil na tu cestu? Ne, jenom jsem upsal, že ať si to užívá, že opravdu to jsou takový pěkný jako okamžiky tady to a jak jsem zmínil včera, když jsme se o tom s manželkou bavili, tak jsem mi říkal, hele, tyjo, to tak jako opravdu rychle uteče a pamatuju si, když jsem byl vlastně v tom věku jako jen teďka on a mě to říkali, hele, užívej si to, protože to ti uteče hrozně rychle a samozřejmě jsem říkal, tyjo, ale teď mám, prosím tě, nějakých 10, 15 let prostě před sebou a opravdu to uteklo jako velmi rychle a za další, když jsme pak udělali ten bronz rok na to v tom Finsku, Švédsko-Finsko, tak si pamatuju taky, tyjo, že jsme pak byli na té akci, jako jsme to slavili na hotelu a bavil jsem se s trenérama, s panem Palečkem a s panem Holančíkem a říkal jsem, že to je teprve začátek. Protože jsem prostě věřil a tam opravdu taky výborná parta byla a byli jsme tam, ten tým nebyl starý, byl tam jako relativně mladý tým, takže jsem říkal, tyjo, to je jenom začátek, prostě tuto zlato zase uděláme. A byl jsem o tom přesvědčený, protože jsem si říkal, když mě je kolik, 22, 23, tak prostě přede mnou je dalších třeba 10 let, jako mám furt 10 let na to, aby jsme tu medaili udělali jako zlatou. No ale uběhne to jak nic a pak vlastně zjistíš, že těch příležitostí nemáš moc jako na tu medaili. Tak to je takový, tak jsem mu spíš jako psal, ať si to užívá, a samozřejmě, že mu přeju, aby si zahrál. No i z toho, co tady vlastně říkáš, tak ten poslední zápas v repre se datuje někdy na podzim roku 2018, jestli se nepletu. Můj? Mhm. Ne, to byl, to, nebo jo? Podle mě tam byla přesně podzim, právě tam bylo pak, to pod, bylo to pod trenérem Řího. Ano, ano. Ty jo? Bylo, tak to je 18? Ano, to je podzim. To jsou 3 roky, jo? Podzim byl 18. To sám potvrdil teď, jak to no a tak bereš to tak teda, že tato kapitola národní tým je uzavřená? Nikdy neříkej nikdy, takže nebudu říkat, že to je definitivně jako uzavřený, ale víceméně asi to tak jako směřuje. Teď samozřejmě myslím si, že obránců i po té Evropě není jako málo a co jsem tak nějak jako trošku viděl, musím se přiznat, že ten hokej za stolik nesleduju, tak hrajou dobře jako ty kluci a asi bych řekl, že to tak jako směřuje, ale těžko říct, jako, že je definitivně jako konec. Ty jsi tehdy byl vlastně úplně první kapitán pod Milošem Říhou v reprezentaci, tak jaký to byl tenkrát pocit mít to C-čko na dresu a jak to tenkrát probíhalo? Přišel Miloš a řekl, tady máš C-čko, jsi kapitán, nebo? No, to probíhalo úsměvně. On jako to tak nějak chtěl nechat na týmu a vím, že nám řekl, ať si vyberem kapitána jako. Ale už jsme se jako bavili spolu a byl takovej jako, že samozřejmě má ode mě jako očekání, že chce, abych jako ten tým jako vedl, ještě Honza Kolář tam byl tehdy, nevím, kdo tam byl. A bylo to, teď jako nechci, abych nekecal, ale přišlo mi, že to pak bylo víceméně jako mezi mnou a Honzou Kolářem. A tak jsme jako řekli, kdo je jako pro mě, kdo je pro Honzu. A teď nevím, opravdu nechci si vymýšlet, jestli to bylo jako těsný, nebo tak nějak plus minus půl na půl. A já jsem řekl, no tak co teda? A Honza jako ze srandy říká, no tak ty chceš být kapitán, tak budeš ty, jako to vidíme, jak to úplně tady jako řešíš a to. A, ale já se přiznám, mě to jako, nechci říct, že mi to bylo jedno, já jsem nikdy měl jako ambice, že bych musel být kapitán, nebo že bych vyloženě byl takový ten automatický jako lídr prostě, že bude kapitán. Ale jako určitě byl jsem za to rád a byla to zase taky taková jako podsta, že být kapitán národního týmu. Kováš will skate it in, scores! Když se budeme bavit o letošku, tak ani letos žádná komunikace třeba s Filipem Pešánem neproběhla v průběhu sezony? Ne, vůbec. Filip Pešán, premiérová role, nebo vůbec poprvé bude víst český národní tým na šampionátu jako hlavní coach.
Tak jak se vám zatím to jeho působení, ten styl, kterým ten tým hraje, líbí? Jak se vám to zamlouvá? Mně se to líbí, popravdě samozřejmě dobře to vypadá po těch 9 výhrách, nebo kolik vlastně teďka nároďák má v řadě, tak ještě abych nadával, že jo. Ale já obecně musím říct, že s panem Pešánem mám docela dobrý zkušenosti. Byl jsem se párkrát podívat vlastně ještě v Liberci kdysi na něj, jak to vypadá. Spíš jsem se díval, jak na něj reagují sami hráči a podobně, a moc se mi líbilo, jakým způsobem on vlastně funguje ve stylu autorita lomeno kamarád, že on vlastně s těma hráči asi dokázal zablbnout na tréninku a tak dále, ale zároveň bylo vidět, že to opravdu je takovej ten jakoby růžičkovský typ, jo? Že když se prostě něco podělá, tak hele, dostaneš opravdu sekec a je mi to úplně jedno, kdo se na to kouká nebo kdo to natáčí. Což si myslím, že je správný, že je prostě potřeba furt, je to banda kluků vlčáků, že jo, a musí cítit nějakou autoritu nad sebou. Takže za mě dobrý, vím, že je kolem něj několik různých takových kontroverzí a jsou lidi, které jim trošku vadí, ale já si myslím, že kdyby se udělala nějaká medaile, takže by jim trošku mohl zavřít pusu, ale samozřejmě uvidí se, jak to bude fungovat. Teď to vypadalo hezky na tom Eurohockey Tour, otázka je, jak to bude vypadat na tom šampionátu. Taky můžeme první zápasy od Rusu dostat 3-0 a bude zlé. Divize B, přesně tak, půjdem za Italama. To snad. Kubo, tvoje osobní zkušenost s Filipem? Já nemám jedinou osobní zkušenost. Samozřejmě, co vím třeba od kluku Michal Birner nebo Michal Řepík i Láďa Šmíd, co vlastně trénoval, tak když jsme se bavili, tak se ho jako velmi pochvalovali. A konec konců jako ty výsledky on má za sebou. Titul udělal s Libercem, což samozřejmě někdo může říct dobrý, tak jako v Čechách, jako v České lize, ale už taky se dá jako leco svičíst, že může být trenér prostě považovaný za super trenéra, ale nikdy jako nic nevyhrál. A je to takový... Takže tohle to určitě je dobrý. A co tak jsem jako slyšel a nechci říct vyloženě viděl, protože jak jsem říkal, moc nekoukám na ten hokej v televizi teďka, tak si to jako lidi pochvalujou, že hrajou dobrý styl, dobrý hokej, vyhráli těch 9 zápasů, tak určitě jako jim přeju hodně štěstí a už je na čase ta medaile. Je pravda, že vlastně tady se říkalo, že Filip Pešán sám naznačil, řekl to napřímo, že chce hrát, že ten útočný hokej, což je super, mně se to líbilo teďka třeba i u těch 18, kde vlastně spoustu lidí se trefovalo, hele, ježišmarja, 3-10 a tak dále, ale vlastně kluci na to nastoupili tím stylem, my chceme hrát prostě útočně, snažit se vyrovnat těm týmům i hokejově, že s Kanadou vlastně snad i přestřílili nějakou třetinu. Kluci dostanou sice nakládačku, ale zase mají pocit, hele, nejdem si tam stoupnout a dělat tam nějakou prostě beton, že jo, zajeď. No, letos skončili Češi v té sérii Eurohockey Tour druzí za Ruskem. Kubo, ty si bude hrál na té tůře skoro 50 zápasů během kariéry. Tak z tvýho pohledu, jak velký je vliv vlastně těch 4 turnajů během sezóny na ten konečný šampionát? Hraje to velkou roli v přípravě toho týmu? Já samozřejmě nevím, jak to jako... Teď to vyzní možná blbě ode mě, pardon, hloupě, že řeknu, jak to chodí dneska, jako, jo? Tak on zase není taková doba. Ale třeba když, protože tu podstatnou část jsem odehrál pod Lojzou Hadamčíkem, tak tam to fungovalo tak, že si myslím, že to mělo jako svý opodstatnění v tom, že se vlastně tvořilo to jádro, ten tým, i když samozřejmě potom vždycky, že jo, ten trenér čeká na ty hráče z NHL. A pak už jde o to, jestli opravdu vezme úplně každýho, jenom kvůli tomu, že hraje v NHL, anebo jestli to tak nějak jako namíchá, protože si připravuje to jádro takový z té Evropy taky. A tam to tak fungovalo, že opravdu si myslím, že ty 2 pětky minimálně jsme jezdili víceméně pořád, nebo já bych řekl dokonce možná 3 pětky, že se to obměňovalo velice málo. A nevím, jestli třeba i v té době nebyla taková konkurence z těch mladších ročníků, kdy se jezdilo, že teďka mně přijde, že těch mladých jako najednou je víc, co si jako o to dokážou říct. Ale jak jsem říkal, jezdili jsme, myslím si, možná dokonce ty 3 pětky pořád na ty srazy vlastně, pokud se někdo nezranil. Takže ta parta byla úplně jako fantastická. Člověk se tam opravdu těšil, vždycky si pamatuju, že jsem se opravdu těšil, až tam pojedu a zase tam prostě uvidím se s těma klukama a byla tam taková prostě pohoda. Takže z tohohle hlediska si myslím, že to mělo jako smysl určitě.
pak k tomu mistrovství světa, že najednou to nebyl v úzovkách nový tým, který se prostě poskádal jenom na mistrovství světa, ale taková ta... I ta parta lidská, že o tom přece jen drží, vidíte se nějak v průběhu toho roku. Přesně tak. A přece jenom ten trenér má nějaký jako svůj styl, co chce hrát. A za ty 4 turnaje, když ten člověk se pak dostane, no, ten hráč na to mistrovství, tak už má v sobě zažitej ten systém, co chce hrát ten trenér. No. Každopádně letos počítáme 6 českých posil z NHL, 10 hráčů je z Extraligy, 7 z KHL a pak zbytek Finsko, Jan Kovář ze Švýcarska, tak už několikrát se ukázalo, že tyhle počty jsou naprosto irrelevantní po tom průběhu toho turné. Jak se tobě, Marťas, líbí ta letošní nominace Filipa Pešána? Líbí se mi samozřejmě, já si myslím, že využil téměř maximum, co mohl, bylo tam pár omluvenek, David Kemp vlastně nedorazil, jasně Kuba Voráček, Tomáš Hertl. Já jsem takový zastánce toho názoru, nechceš jet, není důvod tě přemlouvat, každý většinou má proto nějaký důvod a vůbec mi to vlastně nevadí. Myslím si, že kdo chce za ten nároďák hrát, tak v případě, že tu nominaci dostane, tak prostě pojede. A já docela musím říct, že tomu týmu letos věřím. Líbí se mi, jak je to seskládáno všechno dohromady a ty kluci z Ameriky vlastně to můžou doplnit. A i si myslím, že to je šikovně proložený těma mladýma, přece jenom, jak říkal Kuba, je to trendy, je to prostě něco jiného, než to bývalo dřív. A třeba takovýmu klukovi, jako je právě Matěj Blimel, by to mohlo pomoct, že ho do Ameriky už je draftovaný, kdo ví, co tady odehraje, jak se ukáže, za 2 roky může být klidně s Conorem, já si myslím, že on patří Edmontonu, nebo jsem zasmál teďka, ale v dobrým, proč ne? Přesně tak, ale líbí se mi, hlavně jsem strašně zvědavý na Šimona Hrubce, na Romana Vila a vlastně i Petr Kváča, všichni tři se mi hrozně líbí. A jsou to vlastně golmani pro mě jako nadprůměrní evropští, takže tady si myslím, že na tom se bude dát dobře stavět. V jednom útoku by udělali parádu určitě. Chceme mít rychlost a chceme mít mládí. V ostatní nominace, Marťas, je tam něco na první dobrou, co tě zaujalo nebo překvapilo? Jako mě teďka trkla vyloženě jedna věc, kterou propálil ještě před chvílí internetový hokejový, nebo twitterový hokejový mák Jirka Vítek, který přitáhnul nominaci Itálie, nevím, jestli jste slyšeli, kde vlastně jsou nějaký potíže ještě s koronavirem a Italové vlastně přivezli jenom 23 hráčů. 15 nakažených, že jo? No, 3 golmany, 7 obránců, 13 útočníků a je tam vlastně brankář ročník 2005, takže... Mistrovství světa ve Vídni. Ten je tak bez občanky ještě na půl. A ono samozřejmě tam je ten problém s tou bublinou, že jo? A říkalo se, že plno hráčů z Ameriky, kteří strávili vlastně tu sezónu v NHL zavřený, tak se jim nechce už dál cestovat do bubliny, která vlastně v Lotyšsku teďka zase je, protože tam ten koronavirus taky ještě docela řádí. Takže třeba americká, kanadská nominace mi přijde nejslabší asi za strašný množství let, takže doufám, že z toho bude zlatá stříbro, když to říkám teď. A uvidíme i co ostatní, no, ani Rusové nejsou nejsilnější, ani Švédi, ale je pravda, že tyhle týmy vlastně i v průběhu toho roku během těch evropských tur jako hrajou velmi dobře, takže tam možná spíš jenom z takového toho marketingového nebo televizního pohledu, že přece jenom si člověk říká, jo hele, jdu si pustit Malkina prostě, nebo tam Kose, nebo takhle. Takže budou chybět, ale jinak si myslím, že i tak to bude dost vyrovnaný. Mně se líbila ještě ta zajímavost, kterou psal Ondra Kuchař na Twitteru, a to ta, že kdybychom se četli ty starty hráčů na světových šampionátech Kanady a Ameriky, tedy těch, kteří letos jedou, tak dostaneme číslovku 68. Jenom Kuba pro zajímavost jich má 28. Asi si nemusíme nalhávat, že když si nějaký průměrný fanoušek podívá na ty nominace Kanady a Ameriky, tak těch men tam moc úplně nepozná. Tak čím to je? To tím, o čem jsi mluvil, ty tou bublinou a tou sezónou, covidem a tak dále? Nebo ta nějaká, řekněme, aura kolem mistrovství světa za mořem upadá třeba? Tak já nevím, jestli tam byla někdy nějaká, kdo ví, jaká velká aura, ale samozřejmě i hodně záleží na tom, že vlastně ten ročník NHL je taky takovej našlapanej a plno těch týmů vlastně muselo hrát daleko víc zápasů, ve dnech na to vlastně nebyli zvyklí. A teď přece jenom se neví, aby si člověk něco nepřivez. Já myslím, že ono přesně, nebo možná i z toho zdravotního hlediska, to pro ty hráče je něco jiného. Přece jen je půlka května, bude se hrát do června a oni vlastně v NHL by chtěli zase někdy pomalu na začátku září začínat kempy, takže možná spíš se odpočinout a no, nevím, Kuba asi je schopen daleko víc říct, jak třeba pro spoustu těch hráčů zámoří, to je prestižní nebo není vyrazit na to mistrovství světa nebo ne? Nevím, jak...
Ani jsem nepřemýšlel vyloženě nad tím, ale troufnu bych si říct, že to je tím covidem, no. Hodně, je ta doba. Protože zase na druhou stranu třeba, když bylo mistrovství světa v Praze tady, tak měli velice silný tým Kanada a pamatuju si, že oni to brali jako, že jsem opravdu chtěl jet. Hmm. Protože pak s nima vlastně přiletěly manželky a oni to brali tak jako zároveň jako dovolenou, že jsou v hezkém městě, vyhráli si tady zlatíčko pěkně a letěli zase domů. Takže jako to a za tu poslední dobu to bylo vidět, že opravdu oni vždycky byli schopni poskládat velice silný tým. To ano, to Praha takže byl takový olympijský tým pomalu, že? No, to no, Praha, to no. Bylo... Takže si, teď si vzpomínám, mě ukázal Honza Kolář, protože trénujeme spolu, jak mě ukázal minulý týden, že mu tam vyskočila někde nějaká fotka v telefonu, vzpomínka z toho právě mistrovství světa v Praze, kde před bránou je on, já a před náma McKinnon a Crosby. Tak jsme se smáli, jsme říkali, to je velmi vyrovnaný souboj. Ale nemyslím si, že by jako oni, je to nezajímalo to mistrovství, to ne. Teď to je asi ovlivněno opravdu tím covidem a tou situací, jaká je prostě jak jsi říkal, že by asi chtěli zase navázat na tu sezónu, jak to bylo dřív, tak spoustu třeba těch manažerů se i bojí, aby se, já nevím, nenakazil někdo nebo prostě zranění takhle, takže to bude spíš kvůli tomu. Na druhou stranu já bych jako si nemyslel, že souhlasím s tím, že ta šance je veliká na medaily, že ty týmy jako nejsou třeba úplně tak našlapaný, jak by mohly být ostatní. Na druhou stranu už ne jednou nás jako překvapili Američani nebo Kanada, že tam vezmou prostě v ozovkách 20letý floutky, kteří pak tam předvádějí neskutečný hokej. Takže oni opravdu bohužel pro nás mají tak neskutečný hráče. Byť to může být hráč pomalu dáme někde z AHL-ky nebo odkud, takže bych jako zase je úplně tak nepodceňoval. No. Vzpomínka na Andyho Rouče, že jo, a jeho gól. Ty jo. Neříkej to úplně, co jméno, proč? To je Voldemort, to, o tom to se nesmí vyslovovat vůbec. Ladies and gentlemen, please welcome the two teams competing in tonight's World Cup of Hockey game. Team Czech Republic, number 33, Jakub Nekladl. No ale Kubo, ty jsi hrál vlastně i na olympiádě v Jižní Koreji, kde Kanada taky měla, jako řekněme, no-name hráče, ale není radno je podceňovat. Na druhou stranu si zažil ten světový pohár 2016, kde bylo nabito, naopak úplně plno hvězdných hráčů, opravdu tam hrála naprostá špička. Tak jak velký rozdíl to byl jakoby v úrovni těch turnajů, když máš olympiádu a ten světový pohár? Tak samozřejmě jako to je jasný, že úrovňově ten světový pohár byl asi top, jako, co mohl být, protože tam opravdu každý si postavil ten nejsilnější tým, jaký mohl mít. Na druhou stranu ta olympiáda si myslím, že to taky nebyla jako vůbec špatná úroveň. Bohužel to si myslím pro mě taková trošku kaňka na té olympiádě byla to místo, prostě, kde to bylo. Čímž teď samozřejmě s nadsázkou bych zakázal konat prostě turnaje nebo ty olympiády prostě v těch jako zemích, kde to třeba ty lidi ani tak jako netáhne. Protože samozřejmě pak se to projeví i na tom celkovém obrazu toho zápasu. Na nás tam bylo, já nevím kolik, jestli 4000 lidí. Teď si jako, abych neurazil někoho, a z toho 3000 tam bylo těch Jihokorejců, nebo spíš Jihokorejek. To byly Jihokorejky. Co je tam poslali normálně podle mě za trest, že něco ukradli v obchodě. Ne, si dělám samozřejmě srandu, ale jako takhle to tam prostě no, bylo. A když to jako zase samozřejmě ten světový pohár byl v Torontu, nadržený Kanaďani a absolutně vyprodáno, fantastická atmosféra a nejlepší hokejisti na světě, takže to jsou jako úplně odlišní turnaje. No. Na druhou stranu potom ještě teda to porovnání, třeba světový pohár, olympiáda, mě vždycky jako, jasně, tohle je prostě pecka přesně, jak ty říkáš, ale pro mě prostě ta olympiáda se jako zní líp. Je to i takhle pro ty hráče potom? Zní jako pro mě taky a já jsem se tam opravdu neuvěřeně těšil na tu olympiádu. Říkal jsem si, dobrý, tak jako samozřejmě budou takový ty řeči, že to není prostě ta pravá olympiáda, nemůžou tam jít hráči z NHL, je to jiný. Mně to jako bylo jedno, říkal jsem si prostě stejně, je to pořád prostě olympiáda. Ale jak jsem říkal, mě pak trošku zklamalo ta atmosféra, no, že tam jako jsem čekal, že bude taky to šílenství prostě olympijský. A popravdě já třeba tu olympiádu jsem si užil víc z televize, když jsem na ní vždycky koukal v televizi, než když jsem byl jako účastník, protože
Teď samozřejmě u té televize vidíš prostě všechny ty sporty, že jo, když chceš jako přesně tak. A najednou jsem byl prostě účastníkem té olympiády a byli jsme prostě v takové jako vesničce, kde kdyby nebyli ostatní sportovci kolem nás, tak nevím ani, že je olympiáda. Na ten zápas nepřišel prostě narváno a až takový to šílenství. Člověk, jsme se podívali vlastně tehdy jenom na Martinu Sáblíkovou a pak jsme si vybrečili nějak s Michalem a Birnerem a Řepíkem, že jsme jeli se podívat na Ledeckou, na trénink, ale jenom. A tak jsme se jako i s ní vyfotili tehdy, tak to bylo pěkný, ale jinak jsme vlastně nic jako neměli ani možnost vidět a ta atmosféra byla taková. A vy jste se vyfotili s ní, nebo se vyfotila ona s váma? Ona s náma se fotila. My jsme právě volali, jestli mají čas, že nás uháněli, jestli se může vyfotit s náma. Konkrétně s náma třema jako. A, takže nakonec jsme jim to jako povolili. Kolář zakládal, to jsou ty odkrozbyla Mekino. No, ten letošní světový šampionát začíná v pátek proti Rusům a mě, Kubo, zajímá, jak bere ty zápasy kabina národního týmu, protože hodně se mu o tom mluví mezi fanouškama, že ti to prožívají samozřejmě úplně jinak, ale i teď, vzhledem třeba i k těm, řekněme, politickým okolnostem, má to pro hráče pořád nějaký mimosportovní přesah, ty zápasy s Ruskem? Teď samozřejmě nevím, jak kluci to berou. Já bych neřekl, že zrovna teďka, jaká je ta situace napjatá mezi Ruskem a náma, že by to jako najednou člověk ještě tak jako bral víc. Že budou hrát prostě za Hamáčka. No. Tak to potom třeba se stane, že dostaneme 10-0, jako, kdyby hrát za Hamáčka. Ale... Na co svíc, jo. Ale ne, jako tohle si nemyslím, že by jako tam hrálo roli. Na druhou stranu samozřejmě asi podvědomě prostě vždycky ty zápasy s Rusama byly, nebo aspoň jsem to tak já bral, emotivnější než třeba proti Švédsku nebo Finsku. Takže jako to tam vždycky asi bude jako a je. A třeba Lojza Hadamčík nás vždycky tomu jako extra ještě motivoval, nám říkal, vzpomeňte si, jako když hráli vaši otcové. A tak jako měl takový motivační hezký jako řeči na to, když jsme hráli proti Rusku, tak se to snažil jako umocnit tím. Mm-hmm. Může by se výhra vyměnila za Sputniky, třeba by to ještě, ne? No, ty poslední dva šampionáty... To spíš, pardon, jenom to spíš si myslím, že možná oni to jako budou brát víc prestižně. Rusové po nás víc budou. Že oni jsou takový v tomhle tom, že jsou schopní jako i ty, řekl bych, možná politický různý tady ty věci tam jako víc jako stáhnout na sebe a jsou takový opravdu jako hrdý. Ty poslední dva šampionáty, které se konaly vlastně v letech, které končily jedničkou, to znamená v Německu a na Slovensku, končily medailí českého týmu. Já tady teďka po vás nechci samozřejmě, abyste mi řekli, že budeme letos mistři světa, ale vaše prognóza, kam až to letošní výběr Filipa Pešána může dotáhnout? No, já to vidím na něco mezi třetím a čtvrtým místem. Jako už jsem slyšel i tady zase... Samozřejmě zase 9 zápasů se vyhrálo a tak dále, bude z toho minimálně finále a tak. Strašně bych to klukům přál, jak říkám, líbí se mi, jak tam teďka ta kabina funguje, jaká tam je sestava a myslím si, že je to dobře vedený a hrozně bych si přál medaily, ale občas tak jako narazíme, no, pamatuju na pár těch čtvrtých míst, ale bylo by super, kdyby se přivezla a myslím si, že ta ambice na to je v tuhle chvíli. Já taky souhlasím, těžko asi říkat, že bychom měli být jako zlatí. Každá ta medaile v dnešní době jako pro nás, každá medaile by byla úplně jako fantastická. Zlatá. Přesně tak, zlatá. Tak a určitě bych to moc přál jako klukům a vůbec jako tomu českému hokeji, protože si myslím, že by to taky jako už ten hokej potřeboval, zase takovou tu krev novou dožil. I pro tu třeba mládež a celkově jako ten obraz. Ale těžko říct, no. Já když třeba si vzpomenu minulý rok, jak hráli Finové s No Name týmem a byli zlatí. Trošku se právě bojím pak takových těch predikcí, že teďka máme obrovskou šanci, protože nejsou tak silný ty výběry a takhle. Což jako samozřejmě může být pravda, ale na druhou stranu je to opravdu zraný, jako to mistrovství a tam pak a konec konců je to o jednom, dvou zápasech, jako, takže můžete hrát výborně prostě 7 zápasů ve skupině a být první a pak prostě přijde jeden blbej zápas. Ale určitě jako to přeju klukům a věřím, že si poradí s tím čtvrtfinále a
těch čtvrtých míst na můj vkus bylo taky až bylo jako moc už za poslední dobu. Já jsem jich pár jako zažil a je na čase jako to trošku jako zase přetáhnout na svou stranu. No. Úplně na závěr, Martias, otázka na tebe. Na co se můžou diváci ve vysílání CNN Prima News během světového šampionátu těšit? Chystá se něco speciálního? Chystáme jednu specialitu určitě. Doufám, že bude pořádně sledovaná. Vlastně během každého českého zápasu, to znamená ten den, kdy český výběr bude hrát, bude na CNN Prima News speciální televizní studio. Mělo by být kromě zápasu s Velkou Británií vždy vlastně v 11.30. Těšit se na vlastně svoje fanoušky budou Pavlína Wolfová s Romanem Šebrlem, kteří studio budou moderovat a vždycky tam budou taky speciální hosti. Myslím si, že jsme sehnali celkem zajímavý jména, budou pro další dny doplněný i třeba, já nevím, o Martina Dejdara, Tomáše Plekance, Radka Smoleňáka, Ondru Pavelce, takže... Tak to Radek tento tady odmeruje sám, ne? To se trošku bojíme, já se obávám, že tam bude nějaká křehká žena s ním, takže mezi ně dáme asi Romana Šebrleho pravděpodobně na odzvučení. Ale určitě to bude stát za to s Radkem. Jako zvažovali jsme, že je dáme k sobě s Ondrou Pavelcem, ale tak nějak jsme si nebyli úplně přesně, aby to nebyla jejich show potom jenom. Jak ty, Kubo, plánuješ sledovat mistrovství? Určitě se jako kouknu, když to půjde. Samozřejmě, jak jsem předesílal, já jsem nikdy jako nebyl úplně takovej jako televizní fanoušek, ale když samozřejmě budu mít čas a zrovna to tak jako vyjde, tak se rád podívám a na ty samozřejmě pak na ty těžké zápasy to věřím, že ten čas si určitě udělám. Pánové, já vám oběma moc děkuju, že jste byli hlavními hvězdami dnešního hokejového podcastu. Martias, věřím, že s tebou se ještě párkrát u mikrofonu potkáme. Díky za tvůj čas. Já děkuju za pozvání. No a Kubo, tobě přejeme hodně štěstí do dalších let kariéry, a co tě vyhýbají zranění, a i tobě moc děkujeme, že jsi přijel a udělal si čas, vážíme si toho. Taky děkujeme za pozvání. No a vám děkujeme za to, že nás posloucháte, a budeme se těšit u dalšího sportovního podcastu naslyšenou, případně ve vysílání CNN Prima News naviděnou.